21. základna taktického letectva Čáslav přeje armádě České republiky k 30. narozeninám vše nejlepší, drive k dalšímu rozvoji a dostatečně silný finanční rozpočet nutný k zajištění bezpečnějšího života našich občanů, aby mohli být hlavou v oblacích a nohama stále na zemi. Klidnější bezpečnostní situaci přejí armádě České republiky logistici z Lipníku nad Bečvou, Klatov a Pardubic. Armádě České republiky bych popřála, aby dále svědomitě a efektivně plnila své úkoly tak jako doposud, aby se jí dařilo modernizovat svou techniku a výzbroj, aby byla lákavá pro nové rekruty a jsem hrdá na to, že mohu být součástí této organizace.